Tak štěstí v práci pro mě je být schopen být šťastný sám se sebou, protože pracuji většinou sám, pracuji taky dost často doma sám, takže tam je jako důležitý, aby jsem byl spokojený s tím, co dělám, jak to dělám, kdy to dělám. A samozřejmě řekl bych, že proto, aby člověk byl šťastný v práci, tak vlastně potřebuje mít v pořádku vztahy a to se může týkat jak toho pracovního světa, tak i toho mimo pracovního. Obecně měření štěstí, ať už se to týká států, nebo obcí, nebo měst, nebo i firem, tak pracuje opravdu s velmi širokým rozsahem kritérií toho, co se vlastně měří. A rozhodně, co je jako tam to nejpodstatnější, je, že tam je mnoho nejenom těch kvantitativních, ale i těch kvalitativních kritérií. Takže ten přínos, jako si myslím, je možná v tom, že to, co měřím ve výkonnosti firmy, má najednou jakoby víc komplexní nebo chcete-li třeba holistický charakter. Já bych byl rád, aby si lidé začali uvědomovat, nebo majitelé, manažeři firem, aby si začali uvědomovat, že i ve firmě existuje nějaká úroveň energie, nějaká úroveň atmosféry, že je to něco, s čím se dá pracovat a že to je něco, co dává smysl, aby se tím vlastně majitelé a manažeři firem zabývali, protože v důsledku to přináší vlastně efekt všem.